tu dáte 5000 odběratelů, tak vytvoříme svůj song. Tohle až dokončím, začnem můj nový song, co vydáme roku 2024 až 2025. Tak mě podpořte, mám jednoho sledujícího. Začal jsem natáčet před 6 dněma a video pobavení a nebudu to vážně, je to fakt abyste se to užili, tak dejte ten odběr, ať můžeme vydat novou song a my jdeme.